Navštívíme jubilanta, klub železničních modlářů v Jesenici u Rakovníka. V legendách se zaměříme na parního štokra 556.0. A v úžasných návratech budeme jezdit po nesprávné koleji. Vítejte u dalšího vydání tiskařského magazínu. Pardon, asi se nám do pořadu vloudil nějaký tiskařský šotek. Samozřejmě, že je tu další vydání magazínu Pozor vlak, ale faktem je, že se budeme věnovat řezání, rozmítání, štočkování a tisku. A to všechno souvisí s výrobou kdysi velmi populárních Edmondsonových jízdenek. V první reportáži míříme do Kamenice nad Lipou. Edmondsonovy jízdenky zná svět už od roku 1840. Už několikrát jsme o nich natáčeli reportáž. Jedno jsme vám ale zatím nikdy neukázali, jak se tyto legendární jízdenky vlastně tiskly. Je to kartička z kartonového papíru o rozměru 57 x 30,5 mm a původně byly číslovány 3 až 4 ciframi. Poté v roce 1914 se objevily pěticiferné číslování, které se používá až doteď. Ano, používá se až doteď, přestože oficiálně byl tisk lepenkových jízdenek v Praze ukončen 12. ledna roku 2000. Libor Boček totiž hovoří za Jindřichohradecké místní dráhy, které na zakázku tisknou Edmondsonovy jízdenky na strojích pocházejících z této pražské budovy. Jde původně o krenovku číslo 42, kde se v době největší slávy tisklo denně až 50 tisíc jízdenek. Možná, že už je znáte. Ano, v těchto dnech se postupně dostávají do prodeje v pokladnách ČSD nové železniční jízdenky. Zatím pouze v nižších cenových hodnotách. Na rozdíl od dosavadních jsou tištěny na papír československé výroby, který má o polovinu nižší hmotnost než karton dosud dovážený ze zahraničí. Jízdenky tisknou pracovníci nakladatelství dopravy a spojů v Praze na novém výkonném polorotačním stroji. Ekonomické propočty ukazují, že touto technologickou inovací ušetří nadas ještě letos národnímu hospodářství přes 500 000 devizových korun. Po nákupu dalších dvou strojů pro tiskárnu ve Vrutkách dosáhnou roční devizové úspory až 2 000 000. Tato investice tedy zaručuje rychlou návratnost a efektivnější výrobu. Úplná náhrada dosavadních jízdenek novými si však ještě vyžádá některé technické úpravy na prodejním zařízení v pokladnách ČSD. V roce 2000 byly stroje odkoupeny, byly sestaveny, smontovány zde v tiskárně a byl zahájen tisk pro společnost Jindřichohradecké místní dráhy. Byly odkoupeny 3 řezací stroje, 1 sázecí stroj Rossia, rok výroby 1983, a 4 tiskařské stroje Grafotechna, rok výroby 1975. Stroje máme ve stanici Kamenice nad Lipou zapnuté, Libor Boček je připraven a tak vám ukážeme celý postup tisku Edmondsonových jízdenek. Výroba té jízdenky začíná tím, že si zákazník k nám pošle návrh, co by si představoval, aby na jízdence bylo. Jedná se převážně o jízdenky na nostalgické vlaky, ale můžou to být různý vstupenky, můžou to být různý vizitky, ale nejčastěji jsou to teda na nostalgické vlaky, které si různý ty společnosti jezdí a zavádějí a začínají s nima. Na návrhu každé té jízdenky by teda mělo být, co je to za akci, kdy se akce koná, když jsou to vlaky, tak odkud jede vlak, kam jede vlak, nějaký stanice, jestli ta jízdenka je tam zpět, jak vidíme, cena té jízdenky a nakonec se jízdenka čísluje. Než se začne tisknout, tak se samozřejmě musí připravit papír, na který se bude tisknout. Jedná se o karton. Máme tady různý druhy kartonu, nejčastěji se používá tento čistý, jak se říká, klasický karton, hnědý. Pak jsou tu nějaký barevné varianty, tady třeba na ukázku modrý šikmej pruh, zelený šikmej pruh, červený pruhy a spoustu dalších. Takže karton se řeže tady na tom stroji, je to řezačka, kde se karton vezme, pustí se do stroje a udělají se nám vlastně proužky. Tady už máme hotový pásky z té první řezačky a teď teda dáváme všechno do dalšího stroje. Je to teda další řezačka, nebo my říkáme rozmítačka, kde je vložíme sem do zásobníku. Zatiskáme.
a stroj je připravený teda na spuštění. Papírový polotovar Protisk je hotov, ale jak dostaneme text na jízdenku? A nyní vám ukážu, jak se odlívají ty štočky. Uděláme text pozor vlak. Písmenka se naskládají sem do pořadače, odentruje se to, z pece tam stříkne se rozstavené olovo a dole nám vypadne konkrétní text pozor vlak. Takže máme odlité řádky textu a můžeme skládat jednotlivý text do celého štočku. Takže začneme mezerou, dále dáme text pozor vlak, vložíme další mezeru, dáme domluvený znak, v tomto případě okřídlené kolo, vložíme si mezeru a pak text, všechny barvy železnice. Tak a štoček máme poskládaný a vložíme ho do tiskarského stroje. Kontrolujeme a můžeme začít tisknout. Dnes jsou Edmondsonovy jízdenky krásnou vzpomínkou na železnou dráhu, kdy vládly parní stroje, ale provázely železnici také jejím historickým vývojem přes rozmach dieselových lokomotiv, motorových vozů, elektrických strojů, přičemž byly naší součástí až do konce 20. století. Není tedy divu, že jsou u příznivců železnice natolik oblíbené, že každá pořádná nostalgická jízda se bez lepenkové jízdenky prostě neobejde. A také se bez nich neobejdou lidé provozující peridromofilii. Nebojte se, nejde o nic závadného. Jedná se o vášnivé sběratele železničních jízdenek, o kterých v pořadu Pozor vlak velmi rádi natáčíme reportáže. A jak dopadl tisk jízdenky Pozor vlak? Takto. Je tu expresní přehled událostí na železnici. Jsou zásadní technické problémy při zavádění ETCS, tedy jednotného evropského vlakového zabezpečovacího systému u nás už v minulosti. Druhý zátěžový test, který se uskutečnil na začátku března, proběhl podle ministra dopravy Martina Kupky bez jakékoliv chyby. Při prvním zátěžovém testu, který se odehrál v lednu, systém vykázal 5 chyb. Většinou šlo o výpadek signálu a následné zastavení hnacího vozidla. I když systém nevykazuje problémy, správa železnic plánuje doplnění vysílačů na vytipovaných místech pro zlepšení spojení mobilní části ETCS se stacionární. Policie ukončila šetření mimořádné události, která se odehrála 17. října loňského roku na železničním přejezdu v Olomouci. Vyšetřovatelé navrhli obžalovat 65-letého řidiče nákladního automobilu cizí státní příslušnosti za obecné ohrožení z nedbalosti. Za to, že se nevěnoval plně řízení a vjel na přejezd ve výstraze, přičemž ani nespomalil, mu hrozí trest odnětí svobody v délce 2 až 8 let nebo peněžitý trest. Jen díky rychlé reakci vlakvedoucího ve vlaku, který po mimořádné události pohltil mohutný požár, nikdo nezahynul. Chyba strojvedoucího švestkové dráhy, který přehlédl návěst zakazující jízdu, stála za mimořádnou událostí 18. března ve stanici Žalhostice, kdy proti sobě jeli dva osobní vlaky. Mimořádná událost se obešla bez zranění i škod na majetku, protože zafungoval moderní zabezpečovací systém VNPN, výstraha při nedovoleném projetí návěstidla, který díky funkci generální stop zastavil obě vozidla 95 metrů od sebe. Provozovatel švestkové dráhy, společnost AŽDD, se všem cestujícím i z protijedoucího vlaku Českých drah omluvila a nabídla kompenzaci 500 korun. Celý případ bude mít dohru u ministra dopravy. Společnost AŽDD si totiž stěžuje na to, že instituce vyšetřovaly mimořádnou událost bez zranění a škod dlouhé 4,5 hodiny, po které byla zastavena železniční doprava. 804 ujetých kilometrů vlakové jednotky na jedno naplnění zásobníku vodíku. To je současný rekord, kterým se pochlubil španělský výrobce kolejových vozidel CAF. Nutno ale dodat, že jednotka Civity byla speciálně upravená pro dosažení rekordu. Teď se podívejme na příspěvky vás, diváků magazínu Pozor vlak.
Toto video nám poslal strojvedoucí s 20-letou praxí v olomouckém depu Jan Trčka. Po přestěhování do Kanady se rozhodl postavit model tratí, kde jezdil v měřítku H0, včetně olomouckého nádraží i s původním mostem, který byl v 80. letech nahrazen novým. Parametry 103 metrů kolejí, 69 výhybek, 48 návěstidel, kilometry kabeláže a potom všem se prohání 19 lokomotiv. Tom Hlavnička zachytil Bardotku T478-1-146 na trase Mariánské Lázně Praha hlavní nádraží. Třetí příspěvek je od Jaromíra Luzara. Své video nazval Zima 2024 s lokomotivou EP0523 v Českém Těšíně. Pokud se také chcete stát diváckým reportérem magazínu Pozor vlak, posílejte své příspěvky přes www.uschovna.cz na e-mail pozorvlak@azd.cz. Děkujeme. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Je všední den ráno, krátce před zvoněním a děti s rodiči míří za výukou do základní a mateřské školy v Jesenici u Rakovníka. Asi byste nám první větu uvěřili, jenže tyto záběry jsou z únorového víkendu, kdy desítky lidí mířili na výstavu klubu železničních modelářů Jesenice u Rakovníka do místní školy u příležitosti 60 let od založení klubu. Klub zakládal pan Vladimír Zuska, což byl nestor český modelařiny, železničního modelářství především v 60. letech. A tím, že ten klub v roce 64 založil, tak tady vlastně udělal jakýsi počátek toho zdejšího pomníku, kdy ta škola se zakládá na tom, že tady má opravdu poměrně kvalitní kroužek modelářů, který sklízí úspěchy nejenom po celé České republice, ale i v Evropě a má spoustu nadaných žáků. Spoustu žáků i vychoval a někteří dále ještě navštěvují náš klub, už třeba i jako dospělí, ale rádi se vrací a tahle akce je toho jenom důkazem. Na této akci jsme se mohli setkat i s panem Zuskou mladším, což byl syn pana Vladimíra Zusky, který byl také členem zdejšího kroužku, ještě jako žák. A nyní se nás přišel podívat a je nesmírně šťastný, že to dále pokračuje. No a vidíte, kam to dneska došlo. Po kolejišti, který bylo v klubovně, který už je na fotkách, ale zůstal tam tátovo obraz za tím kolejištěm, to je původní. No a novinky jsou na tom, že to kolejiště původní bylo na dva, o tři směrné, dneska už je to na střídavinu a pochopitelně každá mašinka se ovládá samostatně, takže je to daleko dokonalejší než s tím, s čím se tenkrát začínal. Vzpomínám na ty časy a mockrát vzpomínám na tátu. Dříve byl kroužek založen opravdu jenom na tom, že tady bylo takové menší kolejiště v klubovně, kterou škola darovala kroužku. Je to vlastně klasická školní třída malá a od počátku té školy, co tady stojí, tak ten kroužek tady je takhle veden. Tak dříve se začínalo stavět především z toho, co bylo a že toho bylo pramálo. Dřív se začínalo s nějakým toaletním papírem, toho občas bylo také málo, ale opravdu toaletní papír, voda a lepidlo na tapety. To byla kombinace, říkalo se jí takzvané ňahňadlo a to jsme tady, tím jsme si asi prošli všichni, kteří ještě začínali. Je to jakási směs, kterou se vyplňoval prostor mezi dřevotřískou, překliškou a tak dále. Poté samozřejmě přišlo období polystyrenu a to se nás drží dodnes. Foukaný pěny, který se dají krásně seřezávat, nedělá to takový nepořádek. A z těch materiálů na stavbu těch vozů dříve se začínalo s papírem, který se napouštěl toulenem. Dnes už jsme trošku dál, jsme někde ve stádiu 3D tisku a zároveň leptaných dílů, leptaných stavebnic, anebo také plastových výlisků. Výlisků tenkrát nebylo mnoho, ty, které byly, tak nestály za nic. A dnes už je to trošku jinde, opravdu ta kvalita šla nahoru a ty žáci
se zase musí posunout v něčem lepším trošku dál. To znamená, že si musí třeba víc dát pozor na kvalitu zpracování, na čistotu zpracování, na kvalitu lakování. Takže dnes modely opravdu třeba lakují tou airbrushkou, už to není jenom natírání štětcem, ale dnes ty děti se snažíme naučit tomu, aby si uměli namíchat barvu do stříkací pistole, nastavit si správný tlak, použít správnou trysku, jehlu a model opravdu vyhotovit tak, jak nejlépe dovedou a jaké jsou dneska nejlepší možnosti, které jsme schopni jim poskytnout. Vyřezávám rámy oken na domeček, který jsem dostal na soutěži talentované mládeže. Dělám na soutěžním modulu štěrkování. Dělám střechu na barák ze soutěže talentované mládeže z Bělče. Budeme tady skály na šedou, aby se pak hodili na ty moduly. Za 60 let existence prošli klubem desítky chlapců, ale i dívek a vzpomínat by se tedy mohlo do nekonečna. Ostatně důkazem je řada exponátů, které si návštěvníci mohli prohlédnout v rámci výstavy pořádané k jubileu, včetně oblíbené židle zakladatele klubu, dnes již nežijícího pana Vladimíra Zuzky a nepočítaně diplomů, které sesbírali členové kroužku nejenom u nás, ale i v zahraničí. Ale přesuňme se do současnosti. Dnes se můžeme podívat na moduliště, které má na chodbě přibližně 35 metrů a v klubovně ještě dalších 15 metrů. Je to jedno z největších modulišť, který jsme zde ve škole mohli vytvořit. Větší už nás opravdu asi zase nenapadne udělat, protože opravdu jsme na limitu té chodby, té školy. A pokud bychom chtěli větší moduliště, tak bychom museli jít asi do jiných prostor, což už také bývalo. Bývali jsme v kulturním domě, ale to už je opravdu náročný. A tím, že máme tady své zázemí, svou klubovnu, kde jsme chtěli to z naše kolejiště napojit s tím, co je zde na chodbě, tak toto byla nejlepší varianta. A dnes se můžeme podívat teda na moduliště, na kterém se prohání přibližně 40 vlakových souprav, které různě střídáme. Jsme schopni sem dát asi něco kolem 60 lokomotiv asi tento víkend a budeme to průběžně střídat tak, jaká bude kapacita těch stanic. Snažíme se držet těch 60., 70., 80. let různě, tím, že tady je hodně diváků, snažíme se ty soupravy opravdu kombinovat, aby si každý přišel na to své. Každého baví také něco jiného, takže každý sbírá trošku jiné modely z jiné epochy, proto se tady dnes střídá opravdu od všeho něco, ale vyloženě jako naše klubové moduliště si držíme tak ta 70. a 80. léta, což je nejvděčnější, protože ta vozidla, která tam byla a projínalo se tam ještě ten parní provoz s tou dieselovou trakcí, tak ten je nejpestřejší a ty žáky to baví. Žáci rádi vidí, když tam na kolejišti se prohání Bardotka nebo Kocour a podobné stroje. Případně, když se tam někde objeví i ten Albatros a jiné parní lokomotivy, tak je to krásné zpestření. Držíme se měřítka 1:87, což je klasická H0. Dříve se začínalo s TTčkem, což byla ta 60. a 70. léta. Tak tady pár modulů TTčkových byla. Poté přišla modulovka a ta byla striktně TTčková. Ale postupem času se přešlo opravdu na H0, protože původní kolejiště bylo také H0 a ty jednotlivé moduly, které byly původně TTčkové, se předělaly na H0 a jsou tady k vidění i nadále. Jsou předělané na H0, je tam stále vidět ten podpis pana Zuzky, ale jinak zbytek jsme zachovali, udělali jsme trošku lepší krajinku, dali jsme na to nové foliáže, nové stromečky, rámy jsme rozšířili a dali jsme normalizovaná čela dle Fremo, ale jinak ten základ, ten duch a to, co tam pan Zuzka do toho vnesl, jsme zachovali tak, jak byl původní. Přiznáme se, že za celou dobu, co natáčíme magazín Pozor vlak, jsme tolik návštěvníků na výstavě modelového či modulového kolejiště ještě nikdy neviděli. To jen potvrzuje, že modeláři z Jesenice odvádí skvělou práci a jsou čestnými pokračovateli zakladatele klubu pana Vladimíra Zuzky. Až tady příště ohlásí další výstavu, neváhejte a určitě vyrazte do Jesenice u Rakovníka. Ahoj všem! Nejtypičtějšími a zároveň také nejdokonalejšími parními lokomotivami pro vozbu nákladních vlaků byly v posledních dekádách parního provozu impozantní štokři řady 556-0.
Svým počtem 510 vyrobených kusů se zároveň stali nejpočetnější parní řadou v tehdejším Československu. V roce 1937, tedy před vypuknutím druhé světové války, přepravili státní dráhy ČSD po své síti přes 70 milionů tun zboží. V roce 1949, kdy se za 4 roky po osvobození podařilo doplnit náš lokomotivní park o více než 400 parních lokomotiv, především řad 534-03 a 555-0, bylo přepraveno už přes 82 milionů tun zboží. Národní hospodářství se velmi rychle zotavovalo z temných válečných let a protože se na dopravu kladly stále větší nároky, probíhaly masivně také rekonstrukce železničních tratí. Za této situace už přestávaly být především pomalé a na obsluhu náročné lokomotivy řady 534-03 pro budoucnost perspektivní a masivnějšímu využívání jinak zdařilých Němek řady 555-0 bránily především nároky na u nás nedostatkové kvalitní palivo. V uvedené době se ale také stupňovalo nepřátelství mezi Východem a Západem a oba bloky se postupně začaly připravovat na případný budoucí konflikt, a to jak po stránce vojenské, tak z pohledu nezbytné logistiky. Za těchto podmínek proběhlo v polovině roku 1950 ve škodových závodech jednání o potřebě začít vyrábět jednoduchou a na palivo nenáročnou nákladní parní lokomotivu s všestrannou využitelností a přechodností i na tratě s málo únosným svrškem. Konstrukční tým pana inženýra Kalčíka se při návrhu nové lokomotivy snažil využít všech dostupných osvědčených prvků z jiných lokomotivních řad. Pojezd byl například převzat z německých lokomotiv řad 50 a 52, které už z legend znáte. O naléhavosti úkolů svědčí mimo jiné fakt, že plzeňská lokomotivka začala výrobu této nové parní lokomotivy intenzivně připravovat i na úkor jiných, tehdy stavěných typů parních lokomotiv. A první vyráběný stroj 556-001 byl dokončen už počátkem února 1951. Po stránce uspořádání je Štoker parní lokomotivou s pětici spřežených náprav a jedním běhounem v přední části pod dýmnicí. Průměr spřežených hnacích dvojkolí je 1400 mm, běhoun, uložený v Krauss-Helmholtzově podvozku s příčným výkyvem plus minus 125 mm, má průměr kol 900 mm. V plně nazbrojeném stavu váží Štoker i s tendrem téměř 180 tun a jejich celková délka je 23,72 metrů. Výkon dvojčitého parního stroje je přibližně 1470 kW, tedy necelých 2000 koní, a nejvyšší rychlost lokomotivy 80 km za hodinu. Kotel Štokerů byl u nejstarších strojů prakticky shodný s 57 řady 475-1. Během 8 let sériové výroby lokomotiv ale prošel celou řadou vylepšení a ve své poslední podobě byl použit jako základ pro provedení kotle nově vyvíjené řady 498-1, tedy známých jedničkových albatrosů. Nejvyšší povolený pracovní přetlak v kotli byl 18 barů, čemuž odpovídají i relativně malé válce dvojčitého parního stroje. Vnitřní průměr válců byl 550 mm, při zdvihu pístu 660 mm. Lokomotivy byly vybaveny šoupátky Trofimov, stavění vnějšího Heusingerova rozvodu bylo řešeno za pomocí pneumatického servomotoru. Velkým pomocníkem obsluhujícímu personálu stroje byl šnekový mechanický přikladač typu standard Štoker s rozmetací deskou umístěnou pod dvířky topeniště. Právě mechanický přikladač stál také za známou přezdívkou celé lokomotivy. Nebyl však zdaleka jedinou vychytávkou, kterou konstruktéři na lokomotivě uplatnili. Kromě už uváděných, zmiňme třeba Nicholsonovy termosifony, spalovací komory, natřásací rošty Holson, dvojitý komín s dyšnou Kilšap, nebo třeba nápravová ložiska, která bylo možné v lokomotivním rámu seřizovat pomocí Franklinových kluzných klínů. Štokři také měli jako vůbec první naše parní lokomotivy zcela uzavřené budky s posuvnými okny a větracími klapkami ve světlíku. Jak už bylo řečeno, stroj 556-001 byl dokončen v únoru 1951 a ještě do poloviny června téhož roku přibylo dalších 51 kusů. Všechny ale byly prozatím bez tendru, jejíž výroba měla skluz a tak byly lokomotivy zařazovány do provozu se zpožděním, v některých případech až 4letým.
Pětinápravové tendry řady 935-2 byly zcela nové konstrukce. Vepředu měly dvounápravový otočný podvozek a za ním v pevném rámu další tři dvojkolí, z nichž prostřední mělo stenčené okolky. Vodojem tendru má objem 35 metrů krychlových a uhlák 20 metrů krychlových. Tendry byly vyráběny v závodě Tatra Kolín podle typového listu Královopolské strojírny v Brně a Škodových závodů v Plzni, které se také podílely na jejich výrobě. Stejné tendry dostaly také jedničkové albatrosy řady 498-1. Po obdržení tendru byl jako první v červnu 1952 nasazen do provozu štokr čísla 020, jako druhý pak v témže měsíci stroj čísla 041. Nechronologičnost provázela dodávky štokrů až do konce, a tak přestože jich bylo vyrobeno 510, jako poslední byl do provozu v květnu 1958 nasazen stroj 556-0-491. Jen pro představu, jeho cena tenkrát byla 902 675 československých korun. Prvních 80 vyrobených štokrů, ovšem se čtyřmi výjimkami, se od ostatních na první pohled odlišovalo použitím velkých usměrňovacích kouřových plechů. Ostatní lokomotivy měly usměrňovací plechy malé, některé dokonce jezdily část svého provozního života bez plechů. Lokomotivy od počátku překvapovaly svými vlastnostmi a vysokou tažnou silou. V 50. a 60. letech se staly hlavními aktéry proslulého těžkotonážního hnutí a do naší železniční historie se zapsaly i celou řadou rekordů. Největším z nich byl 20. prosince 1958 odvoz 8272 tun těžkého vlaku z Kašovského Štěrku z Kojetína do Polanky nad Odrou. Vlak byl složen ze 121 čtyřnápravových vozů a vezli ho přerovské lokomotivy 556-0-338 v čele a 556-020 na postrku. Z Přerova do Hranic měl vlak na postrku ještě lokomotivu 556-0-155. Štokři patřili k nejlepším parním lokomotivám své kategorie v Evropě a v provozu se udrželi až do samého konce parního provozu. Některé bylo možné na pomocných výkonech potkat ještě v roce 1981. Dnešní legendy jsme natáčeli s lokomotivou 556-0271 z roku 1955, která je dlouholetým, i když neprovozním exponátem, muzejního depa Českých drah v Lužné u Rakovníka. Jejíž každá kolej je určena pro jeden směr jízdy, umožňuje rychlou a bezpečnou dopravu. U Československých státních drah rozeznáváme dva druhy dvoukolejných tratí. Trati, na nichž se jezdí vpravo, jichž je většina, a trati, na nichž se jezdí vlevo, a těch je menšina. Na všech těchto tratí musíme být připraveni zdolat provoz, i když nám pro něj zbude jen jedna kolej, ať už proto, že na jedné koleji je porucha, vážná překážka, anebo proto, že potřebujeme provést časově a technicky náročné opravy. Už úvodní záběry mostu Míru u Dolních Louček a komentář filmu napovídají, že dnes bude řeč o dvoukolejných tratích. Každá kolej je určena pro jeden směr a tak je i postaveno zabezpečovací zařízení. Ve filmu uvidíte mnoho zajímavých vozidel, například čističku štěrkového lože SČ-100 s kabinou z karkulky T-444-1 a Hurvínka M-131-2, upraveného pro údržbu troleje. Jízdy vlaků po správné koleji dvoukolejné trati se řídí automatickým blokem, poloautomatickým blokem nebo telefonickým dorozumíváním. Jízdy vlaků po nesprávné koleji
se řídí buď traťovým zabezpečovacím zařízením upraveným pro obousměrný provoz, anebo není-li toto zařízení na dvoukolejné trati upraveno, musí se vlaky obou směrů v době jízd po nesprávné koleji nabízet a přijímat. Přitom se následné jízdy vlaků ve směru zabezpečeném traťovým zabezpečovacím zařízením zajišťují tímto zařízením, kdežto následné jízdy vlaků po nesprávné koleji se zajišťují telefonickou odhláškou. Jízdou po nesprávné koleji se vždy rozumí záměrně uspořádaná jízda po koleji dvoukolejné trati takovým směrem, pro který není tato kolej určena. Je-li třeba jet po koleji směrem, pro který není tato kolej určena, mohou nastat tyto jízdy po nesprávné koleji. Při sjízdnosti obou kolejí, podle grafikonu vlakové dopravy, uvázl-li na správné koleji vlak, při přetížení jednoho směru, při nepředvídaném návratu vlaku z trati. Při nesjízdnosti jedné koleje může nastat předpokládaná jízda po nesprávné koleji anebo nepředpokládaná jízda po nesprávné koleji. I v době, kdy se u nás po silnici ještě jezdilo vlevo, tedy před rokem 1939, byla většina dvoukolejných tratí s pravostranným provozem. Ale ne všechny. V České republice byl poslední levostranně provozovaný úsek Břeclav-Přerov-Bohumín přeměněn na pravostranný v prosinci 2012. To už byla trať vybavena zabezpečovacím zařízením pro oboustranný provoz. Tak je tomu dnes na většině dvoukolejek, o kterých tak mluvíme jako o banalizovaných. Jízda vlaku po nesprávné koleji může též nastat při výluce elektrického proudu. Jízdy vlaků po nesprávné koleji podle grafikonu vlakové dopravy nastávají při návratu postrkových lokomotiv z trati, při jízdách vlečkových vlaků, při jízdách vlaků na odbočku nebo z odbočky, a nebo při jízdách vlaků na pohraniční trati jen k hranicím a zpět. 5.7. řady 475.1 i motorové vozy M262.0 není třeba představovat. Co to ale bylo za stroj, který se vracel z postrku? Lokomotivu řady 459.0 vyrobila Storina Vulcan Foundry v Británii v roce 1946 a k nám se dostala v rámci akce Spojených národů UNRWA, tedy pomoci válkou postiženým zemím. Poslední stroje této řady vyřadili ČSD 2 roky po natočení filmu. Zabezpečovací zařízení je nutno na těchto tratích upravit tak, aby se jízdy vlaků po nesprávné koleji mohly řídit nepřenosnými návěstidly. Není-li pro nesprávnou kolej zřízeno vjezdové návěstidlo, dovolí se vjezd ruční přivolávací návěstí dávanou v úrovni vjezdového návěstidla na vnější straně nesprávné koleje. Kdyby se však k vjezdovému návěstidlu blížil vlak i po správné koleji, nesměla by se ruční přivolávací návěst dát. Uvázl-li na správné koleji vlak pro závadu, která sice nevylučuje jeho další jízdu, ale svým trváním může mít podstatný vliv na jízdu následných vlaků, dohodnou se výpravčí obou sousedních stanic o jízdě těchto vlaků po nesprávné koleji. Poněvadž v našem případě nesprávná kolej není vybavena zabezpečovacím zařízením pro obousměrný provoz, musí se vlaky obou směrů v době jízd po nesprávné koleji nabízet a přijímat. Dovolení k jízdě z Alšova do Bučiny po nesprávné koleji dá výpravčí stanice Bučina svým přijetím vlaku. Tento vlak může přijmout, až nabude jistoty, že poslední vlak, který vypravil po správné koleji, dojel do sousední stanice. Výpravčí stanice Alšov, který potřebuje vypravit vlak po nesprávné koleji, musí zjistit, že poslední vlak, který jel po této koleji správným směrem, dojel do stanice celý a že trať je volná. Pak může teprve po nesprávné koleji sousední stanici vlak nabídnout. O jízdě vlaku po nesprávné koleji zpraví výpravčí stanice Alšov, výhybkáře, strážníky oddílu, závoráře,
případně i zaměstnance zastávky, jde-li o vlak, který tam zastavuje. Vlak vedoucího uvázlého vlaku, popřípadě i vlak vedoucí vlaků stojících za ním, spraví, že vlaky pojedou po nesprávné koleji. Bylo-li výpravčímu hlášeno, že na trati pracuje četa, spraví o jízdě po nesprávné koleji též vedoucího čety, a to buď telefonicky přímo, anebo prostřednictvím strážníka oddílu, anebo poslem. Výpravčí nařídí vlaku jízdu po nesprávné koleji rozkazem V, například takto. Na správné koleji v kilometru 47 uvázl vlak. Po rozkazu k odjezdu smíte odjet kolem odjezdového návěstidla zakazujícího jízdu. Z Alšova do Bučiny jedete po nesprávné koleji v mezistaničním oddílu. Oddílová návěstidla správné koleje pro vaši jízdu neplatí. Do Bučiny se dovolí vjezd ruční přivolávací návěstí v úrovni vjezdového návěstidla. Není-li tato návěst dávána, zastavte. V zastávkách se bude vystupovat na opačné straně. Vyrozumte cestující. Při jízdě po nesprávné koleji musí strojvedoucí po celou dobu jízdy dávat opakovaně s krátkými přestávkami návěst 55 pozor, aby všichni zaměstnanci pracující v kolejích na trati byli na mimořádnost upozorněni. Při jízdách vlaků osobní přepravy po nesprávné koleji jsou povinni průvodčí včas upozornit cestující, na které straně se bude z vlaku vystupovat. Nahromadí-li se více vlaků jednoho směru, může dispečer při současné jízdě po správné koleji nařídit též jízdu po nesprávné koleji. Vlaky osobní přepravy musí však být vypraveny po koleji správné. Jízdy po nesprávné koleji se provádějí též při výlukách elektrického proudu. Při výluce proudu jedné koleje dvoukolejné trati mohou být vlaky dopravované elektrickými lokomotivami jen po koleji s trolejovým vedením pod napětím, kdežto po druhé koleji mohou jezdit jen vlaky dopravované lokomotivami nezávislé trakce. Pro nejúčelnější předpisové a praktické uspořádání jízd po nesprávné koleji jsou jednotlivá ustanovení předpisů utříděna tak, aby co nejlépe odpovídala výkonu služby, zájmu bezpečnosti, provozní výkonnosti a technologické zvladatelnosti. Proto je nutno přesně ovládat a správně používat příslušná ustanovení předpisů, staničních řádů a doplňujících rozkazů podle jednotlivých situací a podmínek. V závěru filmu se zopakují některé záběry, ale mohli jsme zahlédnout i dvě spojené čtyřidílné motorové jednotky Guns M298-0 do roku 1965 M498-0, které ČSD obdrželi z Budapešti v letech 1962 až 1964. Jezdili na rychlících Hungárie a Vindobona a poslední byly vyřazeny v roce 1980. A co bude příště? Zajezdíme si opět Drezínou. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
Děkujeme za nádherné fotografie. A ještě soutěž. Otázka zní, kdy byl přesně ukončen tisk Edmondsonových jízdenek v pražské tiskárně. Správné odpovědi posílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. dubna 2024. A o co hrajeme? Pro tři z vás jsme připravili trika magazínu Pozor vlak. To je vše, mějte se krásně a železnici zdar. Faktem je, že se budeme věnovat rozmítání, sázení, štočkování a tisku. Tak pojďme. Tak já to stříhnu. A co hrajeme? Pro tři z vás jsme připravili trika magazínu Pozor vlak. Ahoj všem. Nejtypičtější a vlastně i nejdokonalejší parní řadou a tak dále, tak začátek dobrý, ne? Nemůžu. Ty kašleš na práci. No přesně, celou dobu.